8. a 9. října 2021 volby do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Volební místnosti se otevřely i zde v Úpici. V 6 volebních okrscích a 3 volebních místnostech na městském sále, v domě s pečovatelskou službou a v regionálním zemědělském muzeu v Rači se ve 2 dnech v Úpici rozhodlo volit 2560 právoplatných voličů. Z toho bylo 2540 platných hlasů. Na bezpečnost ve volebních místnostech dohlížela i městská policie. Volební účast ve volbách do Poslanecké sněmovny v Úpici činila tedy podle informací na stránkách Českého statistického úřadu 57,88%. Nejvolenější stranou v Úpici se stalo ANO 2011 se 772 hlasy. Získalo tedy 30,39% sečtených hlasů. Druhou nejvolenější stranou se stala koalice Spolu, stran ODS, TOP 09 a KDU-ČSL. Získali 668 hlasů. Další nejvolenější stranou, která se dostala do parlamentu, je i SPD, která se v Úpici stala 3. nejvolenější stranou s 333 hlasy. V procentech to činí 13,11%. Čtvrtou nejvolenější stranou a stranou, která získala podporu vyšší než 5%, byla koalice Pirátů a Starostů a nezávislých s 295 hlasy, tedy 11,61%. Další strany v Úpici, stejně jako v celorepublikových výsledcích, neobdržely více jak 5%. Královéhradecký kraj bude tedy zastupovat 11 zvolených poslanců. Z koalice Spolu Matěj Ondřej Havel, Pavel Bělobrádek, Ivan Adamec a Pavel Staněk. Z nejvolenější strany v Úpici ANO 2011 Klára Dostálová, Jiří Mašek, Petr Sadovský a Jana Berkovcová, Lucie Potůčková a Josef Cugan z koalice Pirátů a Starostů a z SPD Vladimíra Lesenská. Vyšší volební účast do Poslanecké sněmovny v Úpici byla naposledy v roce 2010, kdy činila 60,67%. Z Úpice Honza Hošek, redakce Televize JS.